Další je mladý samec, 3326 numer. Je to syn našeho top závodníka 3491. Tento holub má nejvíc prvních cen na našem holubníku. První cena 358 km, první cena 378 km proti 6719 holubů, první cena 300 km 2240 holubů, první cena 378 km 2197 holubů a tak dále, tak dále. Takže super závodník v našem holubníku. Celá rodina super závodila, i sourozenci, takže tato krev je u nás silně zastoupená. Matka tohoto samečka je holubice 21-11, dcera našeho výborného závodníka 23. Takže opravdu nejrychlejší krev na našem holubníku.